Dnes to bude trošku jiné video. Nebude o raketách, o výpletech, o tom, jak lépe hrát, servis nebo jiný úder. Přesto nám toto téma může pomoct zlepšit naše výkony na kurtu. Jsem Zdeněk z tenisového blogu a dnes vám doporučím knížky na téma tenisu a na závěr vás čeká jedna, kterou si musí přečíst opravdu každý tenista, ať je to začátečník, rekreant anebo závodní hráč. Můj táta, když jsem byl ještě děcko, tak mi říkával, že i díváním se člověk učí. Bylo to zejména v situaci, kdy u nás v klubu byly plné kurty i tréninková stěna a já chtěl jít radši na zmrzlinu. Ale donutil mě si sednout ke kurtu číslo 1, kde většinou hrávali ti nejlepší hráči z našeho klubu a tak bylo na co koukat, nebo co obkoukávat. A vlastně i teď, když už jsem trošku větší, tak hrozně rád jezdívám například do Prostějova se dívat na tamní Challenger. Pravda, nehraje tam světová špička, ale ten tenis je tam pořád na hodně vysoké úrovni a je se čím inspirovat. Nechodím na centrál, ale většinou jdu na vedlejší kurty, kde sedím vlastně přímo u kurtu a ten pocit nebo ten vjem z toho je daleko intenzivnější. A i na sobě potom pozoruju, že několik dnů po této inspiraci hraju přece jenom o něco líp. Ale bohužel, jak jsem starší, tak mám už horší paměť, tak mi to moc dlouho nevydrží. A věřím, že to máte podobně. Nemyslím s tou pamětí, ale s tou inspirací a s tím koukáním se na dobrý tenis. A podobnou inspirací můžou být i knížky. Zvlášť teď, když jsou dlouhé zimní večery a v televizi jeho nic, tak ta knížka je úplně ideální nápad. V dětství jsem jich několik přečetl a některé části z nich si pamatuju do dneška. Například v knížce o Martině Navrátilové se píše, že trénovala v dětství voleje doma v pokoji. Také jsem to potom zkoušel, ale bohužel sousedí v našem panelákovém domě nebyli moc nadšení. Z knížky o Lendlovi si zase pamatuju, že v 17 letech, když vstupoval vlastně na ATP, tak mu jeden trenér poradil, aby nehrál první servis na co největší ránu, ale hrál první servis jako druhý. Protože když dává první servis na co největší ránu, dělá z něho hrozně moc chyb a potom ty výměny musí horko těžko uhrávat přes své druhé podání. Toto třeba zmiňuji dost často i ve svých videích a sám se tím snažím řídit. No a podobně inspirujících knížek je na trhu celá řada. Dnes si ukážeme některé z nich a na závěr vám ukážu jednu, která by měla být povinnou četbou pro každého tenisty. A začneme první knížkou. Všichni asi poznáváte, je to Agassi. Musím přiznat, že to nebyl můj oblíbenec, ale to se změnilo v době, kdy vlastně měl comeback, kdy se vracel na tenisové kurty a všem nám vlastně dokázal, že nepatří do starého železa. Všichni se pamatujeme díky extravagantnímu oblečení, účesům, paruce, ale také těm neskutečným výkonům na kurtu. Ten jeho return vlastně je legendární a říká se, že to je nebo byl nejlepší return všech dob. Ve své knížce popisuje nejenom začátky, dost krkolomné začátky a vůbec průběh jeho kariéru, ale i další celkem intimní věci, tak určitě někdo bude i překvapený, co všechno tam na sebe odhalí. Hodně inspirující knížka, navíc která se opravdu skvěle čte, byl jsem z ní nadšený. Měl jsem ji přečtenou za pár dnů a to nejsem žádný velký čtenář, takže to je první knížka, kterou rozhodně doporučuji přečíst. A další knížka je taková praktická a je o stretchingu. Stretching je hodně opomíjený a je to velká škoda. Je jedno, jestli nám 20 a hrajeme profi, anebo nám táhne na důchodový věk a ten tenis jen tak plácáme jednou týdně. Tenis zatěžuje naše tělo hodně jednostranně a to se potom může projevit menším či menším zraněním. A ne hned, třeba po několika letech. Sám jsem to zažil, kdy v 17 jsem měl obrovské problémy se zádama a doktoři si nevěděli rady. A právě díky stretchingu jsem se dokázal napravit a vlastně můžu být rád, že ještě chodím. V této knížce najdeme spoustu tipů na procvičení vlastně všech částí našeho těla. Jak říkám, opravdu stretching je hodně důležitý a je jedno, jak moc ten tenis hrajeme. Určitě všichni chceme být zdraví a užívat si nejenom toho tenisu, ale vůbec života a právě stretching si myslím, že nám k tomu může hodně pomoct. Ani další knížka není vyloženě tenisová, ale četl jsem ji nedávno a hodně mě zaujala. Jmenuje se Proč spíme. Osobně jsem spánek nikdy moc neřešil, ale čím jsem starší, tak tím více zajímám o to, jak se udržet v kondici, a to ať to je fyzické nebo psychické.
A spánek v tomto směru hraje velkou roli. Mám problémy už několik let se spánkem a nejsem zastáncem nějakých prášků na spaní. A právě tato knížka mi hodně pomohla. Je tam hodně takové té teoretické omáčky, ale taky spousta rad, které opravdu fungují. A co si budem povídat, tak bez pořádné regenerace, spánku, stretchingu, ani ty výkony na kurtu potom nejsou takové, jaké by mohly být. Takže doporučuji. Knížek na vyloženě tenisové téma je opravdu celá řada. Většinou jsou životopisné a myslím si, že z každé z nich si jsme schopni odnést něco, nebo alespoň něco. Mám tady například knížku o Federerovi, není to vyloženě životopisná, ale je tam spousta věcí o něm. Další o Federerovi, trošku můj oblíbenec asi nejspíš. Pak skvělá knížka Vnitřní svět vítězů, což zase není vyloženě tenisová knížka, ale pro sportovce úplně skvělá. Pak je tady knížka o koučovi, výborném koučovi, který trénuje třeba Serenu Williams. Opět tam dozvíme spoustu zajímavých věcí, které nám mohou pomoct. Další knížka Barbora Stricová, Petra Kvitová, Mariovci a spousta dalších. Ale jak jsem říkal, je jedna, kterou by si měl přečíst opravdu každý tenista. A to je vyhrávat hnusně. Někoho tím názvem může odradit, ale většinu z nás bude lákat tou temnou stránkou, kterou tam tušíme. Víme to a poznáváme to vlastně pokaždé, když jdeme na kurt, že tenis není jenom o dokonalých úderech, skvělé fyzičce, rychlých nohou, ale že to je i o hlavě, psychice a taktice. A právě tyto věci se musí trénovat, pokud se chceme zlepšovat. V knížce Vyhrávat hnusně popisuje bývalý světový hráč a současný skvělý trenér Brad Gilbert různé taktické rady. Najdeme tu tipy na předzápasovou přípravu, na taktiku, jak hrát proti běhavým hráčům, kdy jít na síť, nebo jak přemýšlet v tiebreaku, jestli si vzít jako první servis na začátku zápasu, jak odehrát první dva gemy a spoustu praktických rad. Jak jsem říkal, pokud byste si měli přečíst jen jednu knížku z těch, které jsem tady dneska uvedl, tak je to rozhodně tato, protože těch rad, těch inspirací, tam je opravdu velká spousta a dají se hned použít. Mě ta knížka dala opravdu hodně a to si myslím, že už jsem trošičku zkušený. Ten tenis hrajeme pro radost, ale asi všichni chceme vyhrávat. No a proč nevyhrávat hnusně? Ale fair play samozřejmě. Toto byly knížky, které já doporučuji si přečíst nebo které mě zaujaly. Budu moc rád, když dolů do komentáře napíšete knížku nebo knížky, které vás zaujaly nebo které vám nejvíc dali. Budu moc rád. A samozřejmě odkazy na všechny knížky, které jsem dnes zmiňoval, najdete opět dole v popisku pod videem. A ještě chci připomenout soutěž, kterou jsem vyhlásil v minulém videu s názvem Nejlepší výplaty roku 2020. V lednu vylosuju 3 z vás, nebo z těch, kteří jsou registrovaní odběratelé tohoto kanálu a ti dostanou po výpletu, který jsem zmiňoval právě v tom uvedeném videu. Tak pokud ještě neodebíráte tento kanál, tak dole je tlačítko odebírat, tak na něj klikněte. A jak jsem sliboval, tak připravuju i pokračování videa o výpletech. Pokud máte nějakou otázku ohledně výpletů, tak mi napište na blog, na mail, na Facebook, na Instagram nebo tady do komentáře vaši otázku, a na ní potom ve videu odpovím. Toto bylo trošku jiné video a doufám, že vás nenudilo. Pokud se vám líbilo, tak ho lajkujte a sdílejte. Budu vám moc vděčný. A mějte se, buďte zdraví a čau.